Vážení přátelé, rád bych vás přivítal při dnešním vysílání televize Zdravá města, které je výjimečné a bude mít spíše charakter webináře, protože je o čem mluvit, bohužel je o čem mluvit, je to záležitost, kterou jsme nečekali, asi nikdo z nás, že bezprostředně po odeznění vlny covidu, tak nastane jiná vlna, a to je vlna uprchlická, vlna lidí, kteří potřebují pomoc, kteří se objeví v našich městech a vlastně musíme ze dne na den nalézt různá řešení, jak jim pomáhat, jakým způsobem se postavit k téhle situaci. Moje jméno je Petr Švec, mám na starosti Zdravá města v České republice, jsem tady s řadou kolegů z naší kanceláře, ale zejména s vámi, kteří máte jistě zkušenosti právě s tím řešením operativním, které jsme museli vynalézt během posledních týdnů. A rád bych tady přivítal za hlavního hosta, za sdružení Roztoč a iniciativu Roztoky pomáhají, paní Zuzanu Šrumovou, hlavní koordinátorku této iniciativy. Dobrý den. Dobrý den. Já než dám slovo k malé prezentaci a ukázkám toho, co se děje v Roztokách v této fázi, je to velice inspirativní a zajímavé, tak bych se rád podíval na tu situaci maličku ještě z pohledu zdravých měst. Pro zdravá města bývá někdy takový problém přesvědčit radnici, že neřeší pouze to, co má ve své gesci podle zákonů a podle různých přenesených působností a kdo ví podle čeho, ale že prostě řešit se musí všechno, co v tom území je, ačkoliv jsme ještě včera nečekali, že něco takového nastane. Příklad toho, co se děje teď s uprchlíky z Ukrajiny, je přesně z tohoto druhu. A ta radnice vstupuje do hry nikoli snad úplně prvoplánově proto, aby pomáhala uprchlíkům, což je samozřejmě důležité, skvělé a z hlediska lidského naprosto důležité a pochopitelné, ale kvůli tomu, že také řeší situaci vlastních lidí. To znamená, v případě, že přijde velká skupina nových lidí na území města, obce, tak jakým způsobem se tato situace, která ještě včera nebyla známa, dá řešit. Nás zajímají systémová řešení, a tedy ve prospěch našich obyvatel postupujeme dlouhodobě podle pravidel udržitelného rozvoje na zdravých měst, takže pro nás je velice důležité, že kromě radnice je v tom území řada dalších hráčů, se kterými v tom okamžiku je potřeba dobře komunikovat, a já předpokládám, že komunita ve zdravých městech, zejména v těch dlouhodobě zavedených, tak je dobře vlastně prokomunikovaná a má nějaké způsoby, jak se domlouvá o tom postupu. Právě proto jsme si dnes pozvali hosta, který není přímo z radnice, ale paní Šrumová zastupuje občanské sdružení velice aktivní a myslím, tak jak to tady za chviličku budeme poslouchat, že bez občanských iniciativ a proorganizované, dobře organizované občanské společnosti a komunity by ta radnice dost těžko dokázala tak rychle a dobře zareagovat. Takže v tomto smyslu mě velice těší, že si tak dneska můžeme povídat o těch pohledech ze dvou, nebo o té věci, o té situaci ze dvou pohledů. Z pohledu občanské společnosti, místní komunity, a z pohledu radnice, která by měla být tím koordinátorem a nějakým způsobem zasahovat i z hlediska svých pravomocí, ale zdaleka není jediným hráčem. A naopak některé věci je lépe svěřit dalším spoluhráčům v území, tak aby se efektivně dostávalo pomoci a řešení těm, kteří to potřebují. Takže v tomto smyslu jsem chtěl vysvětlit, proč my jako zdravá města se tou situací zabýváme, protože nás velice zajímá ten systém, jak je možné vlastně propojit aktivity radnice a místní komunity v tom, aby se lidem pomáhalo, v tomto případě tedy uprchlíkům z Ukrajiny, kterých je nám velice líto a je to hrozné, co se tam odehrává, a určitě rádi hledáme řešení. A ještě poslední myšlenka, to řešení, tak jak jsme to probírali teď z politiky na škole zdravých měst, musí být i pro obyvatele měst a pro občany přijatelné.
Jde o to, aby to skutečně bylo vyvážené, abychom tam našli to správné řešení, které nám nerozkolíbá jaksi i nálady v tom místě. Prostě hledáme řešení, které je efektivní na všechny strany. Tak. Pokud mohu, tak já bych teď poprosil paní Šrůmovou, jestli by byla tak hodná a nazdílela svoji prezentaci, která nás uvede do té problematiky a seznámí nás s tím, co se v Roztokách odehrává a jak jste se postavili k té situaci a co jste dělali. Ale zároveň velice poprosím, kdybyste ještě na začátek řekla několik vět právě o sdružení Roztoč a iniciativě Roztoky pomáhají. Děkuju. Určitě, určitě. Děkuji vám moc. Já vás zdravím. Moje jméno je Zuzana Šrumová a přesně jak říkal pan Švec, jsem iniciátorkou a hlavní koordinátorkou iniciativy Roztoky pomáhají, kterou máme zde v Roztokách a vzniklo to jako nějaká občanská nebo spíše komunitní odpověď na tu situaci, která nastala. Možná nejdřív řeknu ten vztah mezi tou iniciativou a dalšími subjekty. Moje jméno je Zuzana Šrumová, teďka budu mluvit za iniciativu Roztoky pomáhají a spíš méně za sdružení Roztoč, kterého jsem dlouhodobě součástí, ale Roztoky pomáhají není sdružení Roztoč, byť hodně využívá infrastrukturu, která takovou jako sociální infrastrukturu by se tomu dalo říct, která v tom městě i díky sdružení Roztoč je. Já možná nejdřív představím sebe. Já jsem původním vzděláním učitelka prvního stupně, několik let jsem učila. Současně jsem dlouhodobě pracovala v Roztoči jako v neziskové organizaci a pracuji v něm doteď. A moje role v tom sdružení je taková, že vytvářím, jak bych to řekla, v podstatě vytvářím takový podvozek, na kterém to sdružení funguje. Zajišťuju IT, vytvářím procesy, jakmile něco potřeba zorganizovat, nějaká akce a podobné věci, tak já bývám ten člověk, který se nejvíc podílí na tom, jakým způsobem ty věci budou fungovat, jak bude koordinovaná práce s dobrovolníky a zajišťuji i komunikaci a další věci. Kromě toho vlastně jako občan, už ne za sdružení Roztoč, ale čistě za sebe, organizuju nějaké další akce. Jsou to třeba blešáky v Roztokách a nějaké další drobné věci. Podílela jsem se na řešení situace s covidem, kdy jsme spolu s městem původně zakládali očkovací centrum, které jsme poté nezaložili, protože se změnila politika rozdělování vakcín, testování, PCR testy do školy a podobné věci. Kromě toho dělám v IT, což si myslím, že je taky důležité zmínit pro to, co tady budu říkat. A mluvím o tom především z toho důvodu, že mám vlastně díky tomu zkušenosti s řízením různých typů projektů a různých týmů, včetně třeba agilního vývoje softwaru, což je zkušenost, ze které hodně čerpám. A možná to pak bude hodně vidět na tom systému řízení, jakým ten tým funguje. Funguji jako dobrovolník v Česku Digital, což je pro mě taky obrovský zdroj inspirace, ale tam teďka nemám moc kapacitu se na ničem podílet. Tak a já už teď pustím tu prezentaci. O čem budu mluvit je opravdu reakce Roztok jako lokální komunity na tu situaci, na příchod lidí z Ukrajiny. Máme webové stránky, na kterých najdete poměrně hodně informací, roztokypomáhají.cz, jsou tam věci jak česky, tak ukrajinsky. A v průběhu té prezentace, kterou mám připravenou, budu mluvit o nějakém kontextu, ve kterém se pohybujeme, budu mluvit o zásadách, ze kterých naše práce vychází. Potom bych se ráda přesunula k jednotlivým fázím, kterými ti uprchlíci procházejí, tím, jak přicházejí, a řešením, která pro ty jednotlivé situace máme a nacházíme si. A jako poslední bych se ráda dostala k něčemu, co teď stavíme, protože se překlápíme z fáze opravdu agilně řízeného dobrovolnického týmu směrem k nějaké déledobé organizaci nebo dělbě práce, a to je opravdu personální zajištění toho procesu a samozřejmě financování. Takže tohle je tak zhruba, co vás čeká ode mě v následujících minutách. Tak. Jo, pardon. Tak, Roztoky u Prahy, správně jenom Roztoky, mají 8500 obyvatel, pravděpodobně je znáte, jsou těsně u Prahy směrem na Děčín, vedle je obec Unitice a obě tyhle obce spolu poměrně spolupracují a spolupracují potom i v té iniciativě Roztoky pomáhají.
V Roztokách funguje Sdružení Roztoč, které je té iniciativy docela důležitou součástí a důležité je i proto, že vlastně tady funguje 25 let. 25 let se tady dějí velké akce, které jsou dobrovolnicky koordinované a tím myslím především Masopust, na kterým prostě spolupracuje třeba 250 dobrovolníků. A cílem Sdružení Roztoč je pomocí umění a pomocí těch kulturních setkání a akcí propojovat lidi navzájem mezi sebou a propojovat je s tím městem, ve kterém žijou a budovat jejich vztah k němu. A slouží to trochu jako taková platforma, na základě které je potom poměrně snadné rozjet i nějakou dobrovolnickou aktivitu, jako se to stalo teďka, nebo jako se to stalo například, když se šily roušky, protože ty lidi jsou zvyklí pracovat dohromady, aspoň ten jejich základ, vždycky se přidá někdo, pro koho je to novinka, a funguje to. Tak, Roztoky pomáhají vzniklo jako iniciativa ze spodu, jako občanská iniciativa, ale její součástí jsou samosprávy, je to samospráva Roztok, samospráva Unětic, součástí jsou další spolky i kromě Roztoče, například skauti, součástí jsou farnosti a do nějaké míry je součástí škola. Vlastně nevím, jestli, no to je jedno. Tak, je to iniciativa dobrovolnická v tuto chvíli čistě a těch dobrovolníků je asi 50, možná 60, kteří se na té práci podílejí. Tak, tu iniciativu jsem vlastně nějakým způsobem iniciovala já. V situaci, kdy na konci února začaly proudit lidi z Ukrajiny do Roztok, do Prahy, do okolí. Lidi je vozili v autech, ubytovávali u sebe doma, současně schánili spoustu materiální pomoci, nabízeli spoustu materiální pomoci. Putovali sem vlastně lidi z Prahy za svými příbuznými známými a v tu chvíli vlastně tu situaci nikdo žádným způsobem neřídil nebo tak, aby to bylo nějakým způsobem vidět. Důvod, proč jsem vlastně tu iniciativu založila, je ten, že jsem si představila, co se stane, když teďka ti lidé přivezou ty svoje příbuzné nebo přivezou prostě lidi, kteří akorát našli na hranicích, přivezou si je k sobě domů, co s nimi budou dělat? Co s nimi budou dělat za týden? Co s nimi budou dělat za měsíc? Jaký vliv to bude mít na ten jejich život, jaký vliv to bude mít na město, jaký vliv to bude mít na Roztoky jako komunitu. A přišlo mi, že to může být velmi destruktivní. A že prostě tu pomoc je potřeba nějakým způsobem koordinovat, že je potřeba ji plánovat dopředu a že je potřeba to prostě udělat. A protože jsem měla zkušenosti jako koordinátor dobrovolnických aktivit, tak jsem v tu chvíli vlastně sedla a postavila jsem se do role toho člověka, který s tím začne. Protože moje zkušenost je ta, že velmi často spousta lidí chce pomoci, včetně právě měst, včetně samospráv, včetně dalších spolků, ale někdy to potřebuje někoho, kdo udělá ten první výkop a trochu strukturu, po který to potom pojede, která tomu pomůže. Tak. Ten začátek vypadal tak, že jsem dala dohromady formulář, který by agregoval ty nabídky ubytování, kteří ty jednotliví lidé psali a poskytovali. Současně by agregoval informace o tom, kteří lidé už tady jsou. Agregoval by prostě kontaktní data na ty hostitelské rodiny, které už sami začaly vznikat. A cíleně by vyhledával lidi, kteří by se na těch dalších pracech podíleli. Mezi ty další práce vlastně v počátku patřilo všeobecně koordinační práce, protože z mé zkušenosti tohle není typ projektu, který by mohl být koordinován centrálně nějakým jedním koordinátorem nebo dvěma. Ale už od počátku jsem počítala s tím, že tam bude potřeba vytvářet cíleně pracovní týmy, které budou organizované do jednotlivých sekcí a budou spolupracovat vždycky na nějakém tématu spolu. A budou v pozici koordinátorů vzhledem k hostitelským rodinám, k těm uprchlíkům a k dalším lidem. To znamená, od začátku jsem poptávala aktivní koordinátory dobrovolnické, kteří by si jednotlivé ty sekce vzali vlastně ještě dřív, než ty sekce existovaly. Současně jsem poptávala lidi na logistiku, protože bylo jasné, že to logistiku bude potřebovat hodně. A spousta lidí je ochotná pomoct čistě tím způsobem, že bude vozit něco někam, nebo že pro někoho někam dojede a je to obrovská pomoc, která tam je mnohdy potřeba.
Byla tam poptávka na provázení vlastně těch uprchlických rodin, na překlady, na tlumočení a podobné práce. Možná tam bylo ještě něco, a to už si teď nepamatuju. Vznikl z toho vlastně od začátku takový dobrovolnický tým, který byl nehierarchický, řídí se víceméně participativně a je opravdu složený z těch všech celků, které tady máte a které tady vidíte. Tak. Teďka k tomu přemýšlení, pro koho to vlastně děláme. Oni ty cílovky jsou ve skutečnosti tři. Není naším cílem přivést co nejvíc lidí z Ukrajiny do Rostock, protože to by to město prostě položilo. Je naším cílem nabídnout takovou pomoc, nebo spíš pomoci těm lidem, kteří tu pomoc nabídli, aby to mohlo být dlouhodobě udržitelné, aby tam byly různé podpůrné systémy a aby se to prostě po týdnu nezhroutilo. Jsou tam pro mě tři cílovky. První z nich jsou lidé, kteří pomáhají. To jsou hostitelské rodiny, které někoho ubytovaly u sebe nebo ve svých nemovitostech. A jsou to ti další lidé, kteří se chtějí zapojit nějakou aktivitou nebo darem. Jo, ty skupiny jsem jmenovala, můžou dělat různé věci. Velmi cenné je opravdu hledat ty koordinátory a je strašně důležité se toho nebát. Hledat lidi, kteří budou v nějaké kompetentní roli a budou řídit ty ostatní. Ti lidé, kteří pomáhají, potřebují podporu. Ta podpora může být informační, může být opravdu materiální, můžou být různé druhy. A co jim strašně pomůže, a na to si myslím, že je dobré taky nezapomenout, je to, že těm lidem velmi často pomáhat. Je poměrně hodně lidí, kteří vidí, jaká ta situace je, jak je strašlivá. Sedí u těch televizních obrazovek, koukají na to, jak padají na města bomby a třesou se. A proto, aby to z nich snělo vlastně ten stres, tu frustraci a ten pocit bezmoci, tak jim strašně pomůže mít nějakou konkrétní nabídku pomoci, kterou oni můžou poskytnout. U nás tohle to dělá například ta skupina logistiky, která funguje opravdu jako skupina lidí, kteří jednou za čas něco někam převezou. Vědí, že jsou součástí nějaké skupiny, která pomáhá a dává jim to jakoby ohromný pocit uspokojení a ohromný pocit nějaké jeho způsob vyrovnávání se s tou stresovou situací. Je to důležité koordinovat a ty lidi zapojovat i z toho důvodu, že a to zná mnoho určitě humanitárních organizací, občas ty lidi stejně, když mají tu potřebu, tak stejně jsou aktivní a stejně pomáhají. A dokážou pomáhat i velmi destruktivním způsobem. Tím myslím, a naprosto typický příklad jsou hmotné sbírky, na které je potřeba si dávat velký pozor, protože lidi mají, jakoby, zvláště pokud vybíráte oblečení, tak se vám velmi snadno může stát, že tím budete zavaleni a nezvládnete návazné procesy. Protože skladovat ty věci, třídit ty věci, distribuovat ty věci dává, znamená obrovskou zátěž pracovní a ne vždycky ty věci navíc jsou potřeba. To znamená, je dobré nabídnout těm lidem nějakou konkrétní malou věc, kterou můžou udělat. Tak, aby nevymýšleli nějakou vlastní, která třeba do toho systému nesedí, a protože oni potom opravdu jako snídou a snaží se pomoct a už potom nevnímají třeba, jaké to má důsledky. Tak, další cílovou skupinou je určitě samospráva a městský úřad. Je potřeba říct, že tahle ta situace, která je tak živelná, že standardní městský úřad s tím personálním zastoupením, které má, ji z mého pohledu prostě není schopný zvládnout a nemůže být schopný zvládnout. Tam je potřeba neustálá flexibilita, neustále měnění strategie, neustále změny informací, je potřeba na to reagovat během hodiny a je to obrovitánská zátěž. My máme obrovskou výhodu v tom, že ta samospráva a městský úřad jsou velmi vstřícní. Jeho samospráva je skvělá, vstřícná a městský úřad má obrovskou výhodu stability. Jakmile si najde nějaké procesy, které si zavede, tak to prostě funguje, jede to a lze se na to spolehnout. Samozřejmě každý úřad, nebo nevím, jestli každý, ale myslím si, že to poměrně je systémová vlastnost, je poměrně málo flexibilní v tom reagovat z hodiny na hodinu na nějakou proměnlivou situaci. Bývá tam nižší kreativita a inovativnost a nebývají tam právě zkušenosti s tím participativním vedením projektů.
které vidím skoro jako nutnost v takovéhle situaci. My jako Roztoky pomáhají, můžeme pomáhat tomu úřadu, kromě tím, že mu odlehčíme, tím, že část té práce, co je potřeba, prostě uděláme, tak můžeme pomoci určitě nastavením procesů, který ten úřad potom může nějakým způsobem v nich pokračovat dál. Nicméně to hlavní, co my děláme, je systematické rozkládání práce mezi instituce, mezi dobrovolníky, mezi různé skupiny a ty, na které je ta zátěž velká, tak zase rozkládáme dál, aby měli podporu a aby ta zátěž byla rozložená co nejšířeji mezi jako rozmanitou skupinou aktérů. Tak. A poslední cílová skupina, která je poměrně samozřejmá, jsou lidé prchající z Ukrajiny. Jak jsem říkala, nesnažíme se pomoci všem, protože to není naše úloha, musíme chránit i sebe, musíme to dlouhodobě zvládnout. Takže snažíme se spíš o to, aby ti lidé, kteří k nám přijdou, aby získali nějaké zázemí, získali nějaký vztah, aby mohli co nejdříve fungovat, aby se co nejdříve mohli postarat na vlastní nohy a abychom jim vlastně poskytli možnost být v těch svých životech aktivní a vlastně tu naši podporu nepotřebovat. Jsou to většinou ženy a děti, a velmi často nemají vůbec nic, byť samozřejmě jsou i výjimky lidí, kteří jsou poměrně hmotně zajištěny, ale jsou to spíš výjimky mezi těmi, co u nás máme. Tak a co se pro ně snažíme dělat, jak jsem říkala, od té první pomoci v krizi po nějakou dlouhodobou integraci a podporu. Já se napiju. Tady jsem se pokusila sepsat základní principy, kterými se řídíme a kterými, podle kterých se snažíme vlastně tu iniciativu vést. Jednak to jsou data a know-how. Máme know-how nějaké vlastní lokální, vychází z velké části ze Sdružení Roztoč, z velké části od jednotlivých lidí dalších, kteří se na tom podílejí. A je to skvělé. Kromě toho jsme se snažili zjistit si co nejvíce dat, abychom mohli naplánovat věci, které budeme, akce, které budeme dělat, nebo služby, které vlastně stavíme. Snažili jsme se zjistit o podobných situacích co nejvíc. A naprosto neocenitelná a doporučuji vám všem je publikace PAC Research Integrace uprchlíků, která je volně ke stažení. My jinak ty věci konzultujeme s Člověkem v tísni, spolupracujeme i s dalšími organizacemi a zapojujeme například Inbázi, konkrétně paní Věru Roubalovou, která i v Roztokách bydlí a je vlastně jedna z největších expertek na uprchlíky a uprchlické krize. Tak, určitě se snažíme, a to už jsem říkala, o co největší rozkládání sil. Lidé chtějí pomáhat a teď, a myslím si, že je to poměrně dočasné. Teď je ta situace, kdy oni se rádi zapojí. A my je využíváme, co to jde. Protože co nejrychleji potřebujeme se překlopit z té první krize do situace, kdy máme nastavené procesy. Ty lidi už nějakým způsobem vědí, co mají dělat, jsou nějak zařazení a už to tak nějak, jako řeknu, jede samo, byť jsem si vědoma toho, že to tak rozhodně nebude. Ale potřebujeme tu akutní situaci zvládnout pomocí rozložení sil mezi dobrovolníky. Snažíme se o to zapojovat i ty lidi z Ukrajiny, protože jak pro ně je obrovský benefit to, že mají možnost být aktivní v těch svých osudech a stavět se na vlastní nohy, tak pro nás je to vlastně neocenitelný zdroj kvalifikovaných lidí, protože odcházejí k nám i velmi schopné ženy, především jsou to ženy, a rádi se zapojí, jsou schopní se zapojit a pro nás je to zase obrovská úleva, rozkládá to ty síly. Tak, naprostou nutností je pro nás a zvláště zpočátku byla online spolupráce. Máme Google Workspace, konkrétně je to pro Google Workspace pro neziskovky Sdružení Roztoč, což má tu obrovskou výhodu, že je to velmi snadné prostředí, ve kterém ty lidi umí pracovat. Současně je chráněné z hlediska nějaké ochrany dat, a my tam teda nemáme vyloženě nějaká citlivá data, ale máme tam pracovní data, se kterými potřebují pracovat lidi z těch jednotlivých týmů. A umožňuje nám to ty informace sdílet a participovat na tom. Umožňuje to to, že nějaký tým, když je v oslabení, tak ho posílíme. Umožňuje to snadnou spolupráci mezi těmi týmy navzájem. A umožňuje to spolupráci zase s dalšími institucemi a nějakou zastupitelnost, která tam tím pádem funguje.
Kromě té online spolupráce, nebo do toho patří trochu i komunikace, protože potřebujeme sdílet poměrně velký počet informací, sdílíme do velké míry online. A no, proto by byl ideální nástroj nějaké jako prostředí, které je dělané na týmovou práci. Obsahuje třeba tematické kanály, může takhle fungovat Slack, může takhle fungovat Discord. Nicméně tam vždycky je nějaká bariéra, takže to prostředí ty lidi neznají. A pokud potřebujete rozkládat práci mezi velké množství dobrovolníků, kteří budou spolu komunikovat, tak potřebujete nástroj, který oni znají, který pro ně není bariérou a který prostě nejlépe už mají. Pro nás to je WhatsApp, což pro mě jako ajťáka, který znáte jiné nástroje, naprosto strašlivé, protože máme prostě asi 18 teďka komunikačních WhatsApp skupin pro jednotlivé týmy a jednotlivá témata. Nicméně je to funkční systém. Snažíme se to dělat tak, aby každý tým, který se věnuje nějakému tomu celku, aby měl svůj vlastní informační kruh v tom WhatsAppu, aby měl svoji skupinu, aby ty informace byly snadno sdílitelné a aby si ty lidi mohli navzájem pomáhat. To se netýká jenom jakoby těch týmů pracovních, ale týká se to třeba i hostitelských rodin, které mají svoji WhatsApp skupinu. Týká se to i samotných těch Ukrajinců, kteří teda nemají WhatsApp skupinu, ale mají Telegram, který používají víc. Ale funguje to úplně stejným způsobem. Tím, že ty lidé jsou propojeni mezi sebou, mají mezi sebou nějakou strukturu, mohou si pomoci vzájemně a je to daleko jednodušší. Tak. Postupně zavádíme setkání, měli jsme je už od začátku, ale teďka se překlápíme my u nás a o tom budu mluvit později z fáze, kdy ty lidi potřebovali spíše informace do fáze, kdy potřebují daleko více vztah a nějaké kontinuální potkávání. A to setkávání osobní je velmi dobré z několika důvodů. Jednak to těm lidem poskytuje podporu, což byly hlavně ty informační setkání, jednak tam navazují vztahy, což z toho středně a dlouhodobého hlediska je daleko důležitější a pro nás je to důležité i jako identifikace lídrů z té komunity. Zase z důvodu, o kterých jsem už mluvila, chceme si vytipovat lidi, kteří jsou schopní, chceme na ně postupně delegovat ty kompetence a chceme je podpořit v tom, aby se o sebe v rámci té ukrajinské komunity postarali sami. V co nejvíce věcech. Další zásadou, které se držíme, je to, že individuální problémy řešíme pokud možno systémově. To se týká především těch prvních fází, o kterých budu mluvit, ale v okamžiku, kdy sem jezdí lidé z Ukrajiny a vozí je jednotliví Češi a ubytovávají je u sebe, tak je poměrně jasné, že ti lidé budou potřebovat informace, že budou potřebovat jít na úřady, že budou potřebovat další věci a budou je potřebovat všichni stejné. Tím pádem to není jejich individuální problém, ale je to systémový problém a takovým způsobem s ním prostě pracujeme. Ty věci, které jsou zátěžové a budu o tom mluvit dále, se snažíme vždycky nastavit nějaký proces, jako nějaký proces, který bude pravidelný, bude srozumitelný a budou ho moci využít všichni. Tak. Předposlední naší zásadou je nekoordinovat to, co se může koordinovat samo. To se týká například logistické skupiny, o které já už potom dál mluvit nebudu. Logistická skupina fungovala původně tak, že jsme měli tabulku lidí, kteří nabízeli pomoc s logistikou. V případě, že jsme něco potřebovali někam převést, například madrace nebo postele nebo ledničku, tak člověk, který byl z hmotného týmu a zajišťoval tuhle hmotnou pomoc, sedl k tabulce a ty lidi jednotlivě obvolával. Velmi rychle jsme zjistili, že je to obrovská zátěž a že to nefunguje. A tady mě někdo píše. Pardon. Velmi rychle jsme zjistili, že to je velká zátěž, že to nefunguje a udělali jsme to tak, aby to fungovalo samo. Opět ano, WhatsApp skupinou, nemám ráda WhatsApp, ale funguje to. Všechny lidi, kteří nabízeli logistiku, jsme požádali, ať se přidají do WhatsApp skupiny. Tam prostě jsou, jakmile máme nějakou poptávku, tak do té WhatsApp skupiny napíšeme, někdo z těch lidí si to převezme a nemusíme obvolávat jednotlivé lidi a zjišťovat, kdo zrovna tu možnost má a potom komunikovat třeba s těmi, kdo byli jako náhradníci a podobně. Takže šetří to obrovskou práci nekoordinovat, co prostě samo funguje. Poslední takový základní princip je, že
Tuhle věc nejde naplánovat. Nejde ji naplánovat od začátku do konce. Je důležité být vždycky o krok o dva napřed a mít nějakou vizi, ale bylo by naprosto sebevražedné z mýho pohledu si naplánovat celý ten proces od začátku až po nějakou dlouhodobou integraci a nekoukat se potom, co to v tom terénu dělá. My naprosto striktně jedeme tím způsobem, že vytváříme prototypy služeb a akcí. To znamená, máme představu, je tady nějaká potřeba, napadne nás řešení, které je většinou nějaká služba, vytvoříme prototyp a potom koukáme, jestli to funguje. Ono to většinou nefunguje tak, jak bychom si představovali, takže to upravujeme, mezi tím se situace mění a vlastně neustále upravujeme ty věci a ty procesy, které máme. Ono, jako tohle to možná zní úplně jednoduše, ale ono to současně znamená dovolit si dělat chybu. Protože jakmile my bychom měli strach z toho, že něco začneme dělat a teďka prostě nám to nebude fungovat a celý se to zhroutí, tak vlastně nejsme vůbec akceschopní. My prostě začneme něco dělat, koukáme, co to dělá a to, že něco nefunguje nějakým způsobem, je pro nás jenom zpětná vazba, na základě které tu věc upravujeme. Můžeme zjistit, že ta potřeba byla jenom individuální a nebyl důvod na to odpovídat systémově, to se může stát, ale velmi často tam zjistíme nějaké drobnosti, které můžeme velmi snadno doladit a funguje to dobře pro všechny. Tak. A já už teďka přejdu k jednotlivým fázím, kterými ti lidé procházejí. Myslím si, že je to úplně zásadní pro to, aby bylo zřejmé, proč děláme to, co děláme, jakým způsobem to funguje a proč tam máme ta řešení, která jsme vlastně postavili. Tak, tohle je takové velké zjednodušení. Ale je to zjednodušení, které staví na tom, co my jsme vypozorovali v terénu. Ti lidé, když přijedou, tak... No... možná vlastně tam je ještě nultá fáze, která je opravdu ten samotný příjezd. Já to potom budu říkat podrobně, takže se pokusím teďka se do toho moc nezamotat, ale ty fáze pro nás jsou 4, respektive 5, když počítáme i s tím příjezdem. Ten příjezd, to je situace, kdy tady ti lidé ještě nejsou. Oni jsou na cestě, volají, že přijedou a rádi by, aby je někdo někde ubytoval. Ta fáze má svoje specifika, je extrémně náročná, byť se to možná nezdá, a my se ji snažíme eliminovat z důvodu, o kterých budu mluvit později. Potom nastává oddych. To je situace, kdy ty lidi přijeli, mají střechu nad hlavou, mají co jíst, mají možnost si vyprat a vzít si třeba náhradní oblečení, když třeba neměli vůbec nic. A je to taková fáze, která je poměrně snadná, protože ti lidé v tuhle chvíli nic jiného nepotřebují. Potřebují prostě nechat být, aby se zotavili z té cesty, protože velmi často byli 14 dní na cestě, předtím 14 dní někde ve sklepě, v krytu. A tahle ta fáze je jako vlastně velmi jednoduchá. Problém nastává pak, protože ty další fáze jsou daleko, daleko náročnější. A naše zkušenost je taková, že tohle je přesně to, co velká část obcí, nebo velká část, nevím, ale některé obce podceňují. Nastává část, které my říkáme orientace, kde ty lidi potřebují informace. Potřebují obrovské množství informací, potřebují asistenci na úřady a další věci. Ve třetí fázi už jsou nějakým způsobem stabilizovaní, hledají si práci, snaží se dát děti do škol, do školek, navazují vztahy a ano, potřebují ještě další věci. A potom postupně v té, dejme tomu, čtvrté fázi dochází k větší integraci. Ti lidi daleko víc potřebují vztahy než nějakou jinou pomoc a současně potřebují individuální péči. A ta čtvrtá fáze je přesně to, v čem začínáme my být jiní. Nyní v tom začínáme být, právě teď přicházíme do té čtvrté fáze u většího počtu lidí a je to daleko náročnější pro práci v terénu, protože už potřebujeme pracovat individuálně s těmi jednotlivými rodinami, což do té doby bylo méně, výrazně méně. Tak, příjezd. Já jsem se původně snažila udělat service design diagram, tady service blueprint, nicméně jsem po chvíli přestala, protože jsem zjistila, že vlastně ty procesy, které tady jsou, tak ve skutečnosti potom vypadají úplně jinak. A ta fáze toho příjezdu je v tom úplně typická. Ta fáze toho příjezdu se vyznačuje chaosem.
Je to proto, protože, jo, možná ještě je důležitý kontext, který jsem neřekla, teďka ho doplním. My v Roztokách nemáme hromadné ubytování. My nejsme v té situaci, že bychom měli hromadné ubytování, kde je ubytovaných třeba 100 a více lidí, ani 30 a více lidí. Máme potom, to pak řeknu, hotel, který nám slouží jako přechodná stanice. Nicméně neřešíme ten problém, že by nám přijel velký počet uprchlíků, který bychom museli ubytovat. Řešíme situaci, kdy nám volají jednotlivé rodiny, které jedou sami auty, snaží se někoho někam umístit, anebo že k nám jezdí lidé, kteří mají třeba v Roztokách známé a snaží se tam nějakým způsobem uchytit. A samozřejmě ty lidé k nám chodí i tím způsobem, že třeba ta iniciativa Roztoky pomáhají, o nich vůbec neví a ty lidi se najednou objeví na úřadě a zjistíme, že existují, že v Roztokách už dávno jsou a potom s nimi pracujeme v těch návazných procesech. Každopádně, když ta situace začínala, tak my jsme nabídli nějaké kapacity těch hostitelských rodin, které nabízely, že můžou někoho ubytovat v nějakých svých bytech nebo v něčem takovém, nebo i dočasně prostě v rámci svých domovů. A my jsme se snažili tohle nějakým způsobem procesovat. Snažili jsme se to procesovat ve spojení s iniciativou Hlavák, s OPU, se SIMI a s dalšími neziskovkami. Popřípadě na nás měli chvíli kontakt v kongresovém centru, ale jednak ty kapacity se nám velmi rychle vyčerpaly, ty, které jsme byli schopni nabídnout dlouhodobě. A jednak to bylo extrémně procesně náročné, takže jsme to dělat přestali a v podstatě jsme vyhlásili ubytovací stop stav, který ale vypadá tak, že ti lidé stejně do těch Roztok nějakým způsobem se dostávají jinými cestami. Tahle fáze původně vypadala tak, že nám volali lidi, kteří vezou auty nějakou ukrajinskou rodinu, většinou více ukrajinských rodin, volali nám a říkali, že k nám prostě někoho vezou, že by ho u nás rádi ubytovali a my jsme se to snažili domlouvat s těmi hostitelskými rodinami. Problém je v tom, že ti lidé, kteří cestují, ať už to je jenom z hlavního nádraží do Roztok, nebo to je prostě z, já nevím, Bratislavy nebo odkudkoliv, autem nebo vlakem, tak ti lidé nevolají na jedno místo. Volávají spoustu míst, kde by mohli nějaké zázemí získat. A během té cesty ta rozhodnutí mění. Stejně tak dost často ti lidé, kteří někoho třeba vezli, tak nebyli schopni se s nimi pořádně domluvit, takže věděli, že vezou třeba dva děti a teda pět dětí a dva dospělé, ale vlastně nevěděli už, kdo ke komu patří, jak to vlastně bude, jestli potřebují zůstat spolu nebo jestli můžou být zvlášť. A to strašně ovlivňuje to, nakolik ty hostitelské rodiny jsou nebo nejsou ty lidi prostě schopné ubytovat. A navíc se to měnilo, jo. Že velmi často ta situace byla taková, že nám někdo volal, vezu tři rodiny z Bratislavy, budu za, já nevím, několik hodin u vás. Za hodinu volal, že prostě to nejsou tři rodiny, ale že je to skupina seniorů s dvěmi malými dětmi. Za tři hodiny volal, že už v těch Roztokách jsou a on je někde úplně jinde. A byl to neuvěřitelný chaos jednotlivých zpráv, které se pořád měnily. Ten tým, který u nás koordinoval ubytování, pořád volal hostitelským rodinám a zpátky. A vlastně, kdyby to tak šlo dál, tak ten tým se úplně strhá. Plus to bylo strašně neefektivní. My jsme nakonec přistoupili k tomu, a to opravdu trvalo jenom první 3-4 dny, že bychom nabízeli nějaké ubytovací kapacity, že jsme nabízet přestali a začali jsme řešit pouze lidi, kteří dojedou do Roztok. Pomohlo nám v tom hodně to, že máme v Roztokách hotel, který má ukrajinského majitele a ten hotel nabídl dva pokoje jako takovou přechodnou stanici, kam ty lidi můžou přijet klidně o půlnoci a můžou tam třeba 2-3 dny zůstat. A to nám vlastně úplně eliminovalo tuhletu fázi, protože jakmile se k nám někdo chystal, tak kromě toho, že jsme jim říkali popravdě, jestli máme nebo nemáme nějaké ubytovací kapacity, a dlouho ty ubytovací kapacity nemáme, to znamená pro ty lidi znamená, že stejně budou muset potom jako jet někam jinam, tak my jsme byli schopni říct ano, přijďte kdykoliv, na náměstí je hotel, tam se ohlašte a můžete tam prostě několik dní být v pokoji, kde o vás bude prostě v tom základním postaráno. Tak, jakmile ty lidi přijedou do hotelu nebo do hostitelské rodiny, to je celkem jedno, tak nastává ta fáze oddychu. Oni mají střechu nad hlavou, v tu chvíli potřebují samozřejmě dostat jídlo a jsou naprosto plně závislí na buď té hostitelské rodině, anebo v případě toho hotelu, který poskytoval opravdu postel a
a to je vlastně všechno, tak jsou závislí na dobrovolnicích. My s tím hotelem jsme pracovali tak, že máme vlastně skupinu lidí, kteří tam fungují v podstatě jako terénní pracovníci. Máme vyzkoušené, že v případě 20 až 30 lidí takhle v provizorním bydlení to chce jednoho terénního pracovníka na full time. To je tak nějak ta časová kapacita, kterou jako nám to v tomto případě bralo. Nicméně my jsme tam opravdu měli jenom těch 20 až 30 lidí a byli tam velmi přechodně. V okamžiku, kdybychom měli větší počet lidí v nějakém ubytování, tak už hledáme nějaké struktury fungování mezi nimi a zase rozkládáme tu práci. Ale takhle ten poměr u nás byl takovýto. Ti lidé potřebují oblečení a pár věcí, potřebují lidskou důstojnost, aby prostě někdo se k ním choval mile, byl k ním slušný a měl pochopení, protože opravdu potřebují teďka na dva dny zalézt do postele, vyspat ten nejhorší stres a najíst se. A potřebují pračku. Na tyhle ty potřeby odpovídáme následujícími způsoby. Jednak tam je ten tým lidí, kteří do toho hotelu chodí, s těmi lidmi mluví a nějakým bazálním způsobem se o ně starají, ale především máme humanitární sklad. Humanitární sklad dělají dobrovolníci, dělají ho ve své garáži a mají tam základní sady oblečení. Snažíme se oblečení nevybírat a neskladovat, takže opravdu jenom základní sady. Mají tam samozřejmě obuv, včetně dětských velikostí všeho. A mají tam hygienické potřeby a trvanlivé potraviny. Ten sklad doplňujeme zatím z darů místních lidí. A kromě toho, že máme sklad, tak máme tabulku. A to je taková celkem banální věc, která nás ale do obrovské míry zachraňuje. Máme tabulku hmotné pomoci, která nám slouží jako virtuální sklad. Slouží to přesně k tomu, že mnohdy se na nás obrací lidé, a zvlášť zpočátku to tak bylo, a nabízejí nějakou hmotnou pomoc. Nabízejí peřiny, nabízejí madrace, nabízejí nábytek, nabízejí i to oblečení a spoustu dalších věcí. A my nemáme skladovací prostor, my nemáme kde ty věci skladovat, ale víme, že je budeme potřebovat. My jsme to udělali tak, že jsme zavedli tabulku, je to normálně Google spreadsheet, je sdílená editovatelně s veřejností a lidem v tu chvíli říkáme, napište se prosím do tabulky. Napište nám tam svoje telefonní číslo, napište nám tam svoje jméno, napište nám, co nabízíte, až to bude aktuální, tak my se vám ozveme. Ta tabulka má obrovskou výhodu v tom, že funguje, že vlastně ty náklady na to skladování, a teďka nemyslím nějaké finanční, ale myslím prostě lidské, manipulační a celý ty režie, že to je prostě na těch lidech, není to na nás, protože to bychom nezvládli. A vlastně sanuje tu potřebu pomoci pro ty lidi, což je taky důležité, a umožňuje jim to pomáhat si vzájemně. Z té tabulky hmotné pomoci my vlastně vybavujeme celé domácnosti. Stejně tak z nich vybavují celé domácnosti hostitelské rodiny, které například vyklidily nějakou část svého domu, udělali z toho přechodné bydlení, kde nebylo vůbec nic, takže se prostě podívali do tabulky, obvolali si sami ty lidi, domluvili si odvoz těch věcí a mnozí z těch lidí je nabízí i s odvozem a měli vybavené bydlení, ve kterých ty lidi můžou teď žít. Ano, pak je téma jídlo. Jídlo ty lidi potřebují a nelze spolíhat na to, že by v tu chvíli byli schopni si uvařit nebo si to jídlo i koupit sami, protože mnozí v tu chvíli nemají třeba přístup na účet, nemají žádné finance a nemají vůbec nic. U nás hodně funguje město, které zařídilo vlastně určitý počet porcí ve školní jídelně, to znamená, lidi si můžou dojít buď najíst do školní jídelny nebo si vzít zatavené porce. Máme kromě toho ještě jednoho dárce, který má cateringovou firmu a vlastně z té cateringové firmy nám dodává nějaké zbylé porce, které zase jsme měli možnost distribuovat mezi ty lidi. A abychom neměli náročnou distribuci, protože představa, že by někdo z dobrovolníků měl objíždět s jídly od cateringové firmy ty jednotlivé domácnosti, nebo že by někde měl mít službu a vydávat to, to vlastně na to nemáme kapacity, tak jsme zavedli poměrně jednoduchý systém, který byl dočasný a po tu dočasnou dobu fungoval, a to je lednice, která byla na zadní verandě knihovny, byla volně přístupná, věděli o ní ti lidé, kteří o ní měli vědět a vždycky ráno se tam objevily magicky porce jídla a během dne si tam ti lidé z Ukrajiny pro ty porce chodili. Fungovalo to, v tu chvíli jsme proto nepotřebovali vlastně ani nějaká psaná pravidla, nepotřebovali jsme proto nějakou kontrolu, protože tím, jak to bylo dočasné řešení, které na to reagovalo, tak se nám nedělo to, že by toho někdo zneužíval. A v tento okamžik už lednici nemáme, protože není potřeba a ti lidé vlastně víceméně všichni jsou už schopni si vařit.
ale fungovalo to prostě jako lednice veřejně přístupná, která tam byla. Důležitá potřeba těch lidí je si vybrat. Zase chci o tom mluvit spíš z toho důvodu, že tím chci ilustrovat to, že někdy ty věci nejsou tak jednoduché a je potřeba na ně reagovat a upravit je. Hotel má prádelnu, nicméně vy si tam můžete, kdokoliv si tam může vyprat v pračce, nicméně ta pračka je na mince, které ty lidi nemají a je potřeba prací prášek, který ti lidé taky nemají a nemají možnost si třeba to velké balení koupit. Tohle nám trvalo možná skoro týden, než jsme na to přišli, že tenhle ten problém existuje. A je to vlastně problém, který má hrozně snadné řešení. Člověk tam dá nějaké mince, dá tam prostě jednotlivě balené nějaké prací tabletky. Ale dobře to ilustruje to, že je potřeba s těmi lidmi být i v tom terénu, aby člověk identifikoval drobné překážky, které vlastně pro ně pak mají obrovský benefit, když se nějakým způsobem vyřeší. Tak. Druhá fáze, tý říkáme fáze orientace, a ta se vyznačuje obrovitánskou náročností, která velmi často padá na města a samosprávy a je přitom poměrně zvládnutelná, když se to dobře nastaví. Ti lidé v téhle situaci pořád ještě jsou naprosto závislí, pořád ještě nemají nějaké dlouhodobé ubytování nebo něco takového, potřebují střechu nad hlavou, potřebují jídlo, nemají kde si vařit. Kromě toho začínají potřebovat informace. Potřebují informace jak lokální o tom, co kde najdou, jak je zařízená zdravotní péče, kdo je přijme, když mluví ukrajinsky a podobně. Potřebují samozřejmě informace celostátní a potřebují jich opravdu hodně. Ty informace většinou potřebují navíckrát, protože ti lidé jsou v šoku, pořád ještě nerozhodují se racionálně a velmi často potřebují ty věci slyšet, potřebují si je přečíst, potřebují si je odnést domů, potřebují se na ně doma podívat. My máme takový informační manuál, který máme primárně online, každý den ho aktualizujeme, téměř každý den, protože ty informace se opravdu mění. Najdete tam od těch lokálních informací, včetně toho, že třeba za Roztokami je prostě lom, ve kterým se naprosto běžně odpalují, jo, jsou tam běžné detonace, je to slyšet, chvěje se země a je to prostě normální, což jako uprchlík z Ukrajiny, z válečné oblasti chcete vědět, že jakmile slyšíte, že někde něco bouchlo, tak se nemusíte bát o život, protože je to prostě lom, tak jsou tam i informace, které se týkají různých pravidel celostátních nebo regionálních. Kromě toho, že ty lidé to tam mají napsané, tak jim to tiskneme. Tiskneme jim to samozřejmě ne nějak dopředu, protože zase, kdybychom si udělali krásnou publikaci, kde to všechno bude, tak si tím přiděláme práci, protože ty věci se neustále mění. Takže my to se snažíme udržovat aktuální, tisknout jenom, když to potřebujeme a děláme informační schůzky. Protože ty informace potřebuje každý ten člověk jednotlivě, tak nechceme, a potřebuje stejné víceméně, tak nechceme jednat s každým člověkem jednotlivě, protože to by bylo naprosto neúnosné. Zavedli jsme to teda jako proces, dvakrát týdně byly informační schůzky, já říkám byly, protože teď už se přetavily spíš v taková sousedská setkání. A dvakrát týdně ti lidé, kdokoliv, kdo přijel, pro koho to bylo aktuální, měli možnost si přijít na úřad, potažmo do prostor Sdružení Roztoč, kde to zázemí bylo také, poslechnout si všechny ty informace, poradit se o provozních věcech, potkat se s lidmi z ukrajinské komunity a vyřídit tam i nějaké provozní záležitosti, které byly v tu chvíli potřeba. Všichni ty lidé, kteří u nás byli, nebo drtivá většina z nich, potřebovala doprovod na úřady, to znamená do kongresového centra, kde si vyřizují vízum strpění, doprovod na úřad práce, kde tenkrát ještě potřebovali na něj jít znova, protože ne vždycky ty přepážky byly tenkrát na kongresovém centru otevřené toho úřadu práce, potřebovali založit účet v bance, a myslím si, že ještě něco, na co si teď nevzpomínám. Každopádně všechny tyhle potřeby byly shodné pro všechny ty dobrovolníky. To znamená, že jsme z toho udělali pravidelné procesy. Vypsali jsme kalendář, dali jsme jim to na letáčcích. V hotelu to bylo na nástěnce, že prostě vždycky v úterý v 7 hodin se odchází do kongresového úřadu, kdo potřebuje, ať tam přijde. Vždycky ve středu se odchází na úřad práce nebo do banky nebo něco takového. Tyhle pravidelné srazy jsme dělali asi 3 týdny, teďka už je opět opouštíme, protože ti lidé nepotřebují, ale strašně nám pomohlo udělat to jako proces, aby to každá ta hostitelská rodina nebo každý ten člověk, který přijede, ať už je kdekoliv, nemusel dělat sám.
Tak, v tuhle chvíli řešíme různé věci, tady bitky s autobusáky jsem spíš napsala pro oživení, ale ty informace se týkají třeba i jízdného, kdy velmi často narážíme na to, že některé věci nefungují tak, jak by měly, nebo ty informace nedostávají všichni tak, jak by měly, nebo je dostávají a ignorují, to je taky možné. Bitky s autobusáky máme někdy i normálně a byť ČSAD Kladno je skvělé a snaží se ty věci řešit, tak prostě to pak občas selže na lidském faktoru. Takže teďka třeba řešíme situaci, že lidé mají jízdné ve Středočeském kraji i Praze zdarma, pokud to jsou autobusy, metra, tramvaje. Vlaky jsou placené. Nicméně, aby to jízdné měli zdarma, potřebují vízum strpění, potřebují ho ukázat. A děti nemají pasy a nemají vízum strpění. Takže my třeba teďka jsme přesně řešili situaci, kdy řidič autobusu řešil prostě, že ty děti nemůžou jet zdarma, oni neměli peníze, neměli pas s vízem. A je to spousta takových drobností, které je možné nějak systémově ošetřit, jakmile už na ty lidi má člověk nějakou komunikační linku, což je hrozně to, co se v téhle fázi snažíme udělat. Snažíme se ty lidi zapojit, snažíme se k ním získat vztah, zapojit je do ukrajinské komunity, kterou tady budujeme, která je nejenom potkávací, ale i online. Mají facebookovou skupinu, mají telegramovou skupinu, sdílí si informace, radí se navzájem a zase odlehčuje to celému tomu týmu, včetně těch hostitelských rodin. Ještě jenom dodám, ten support potřebují i ti hostitelé. Hostitelské rodiny opět mají podobné problémy, řeší podobné věci, můžou je spolu sdílet. Takže máme WhatsAppovou skupinu pro ty hostitele, teď máme i supervizi pro hostitele, protože ne vždy všechno funguje úplně skvěle a jsou tam problémy, které je potřeba řešit a je potřeba na to být připraven. To spíš teda nastává až v další fázi, než v téhle. Tak. Třetí fází pro nás je stabilizace. Ta fáze stabilizace, přechod do ní, pro nás je, když ti lidé mají dlouhodobé bydlení. Buď je to nějaký pronájem, nebo je to opravdu oddělená část bytu někoho, u koho můžou zůstat dlouhodobě, což je pro nás. Teďka dlouhodobě bereme asi půl roku a více. Takže to pro nás je takový časový horizont, kdy má smysl těm lidem hledat práci, snažit se je vzít do školy, do mateřské školky, do družiny. Škola je ohromně vstřícná a dělá strašnou spoustu věcí. Škola u nás má integrační skupiny, ve kterých je momentálně zhruba 50 dětí. Učí tam učitelé Češi, snaží se, aby ty děti se co nejrychleji naučily český jazyk a aby je mohli integrovat do jednotlivých tříd a přijmout jako žáky vlastně té rostocké školy. Jsou to dvě integrační skupiny a už některé děti byly vlastně zařazeny přímo do tříd. U dalších se to plánuje v příštím týdnu nebo v týdnu po Velikonocích. A ta integrace potom do těch jednotlivých tříd už se posuzuje individuálně. Teďka trošku řešíme to, že se nám změnil status některých rodin a některé, u kterých to vypadalo, že to budou mít dlouhodobé ubytování, tak ho nemají, což je poměrně velká komplikace a jenom na to upozorňuji, že v téhle situaci a v téhleté fázi je potřeba velmi dobře zvažovat, jaký typ podpory, na jak dlouho člověk těm lidem poskytne, zvlášť u lidí, kteří nemají déle dobý horizont. A víme třeba, že zde v Roztokách nebudou moc zůstat déle, protože tady prostě možnosti ubytování nejsou a bydlí třeba u někoho v obýváku. Jo. Mluvím o tom proto, že třeba momentálně řešíme, a dám to jako příklad, momentálně řešíme situaci jedné rodiny, která bydlí v takovémhle dočasném ubytování. My jsme ji několikrát se snažili najít déle dobé ubytování mimo Roztoky a oni to vlastně odmítají z toho důvodu, že ty děti mají v integrační skupině a musíme s tím nějakým způsobem pracovat pomocí mediátora. Není to jednoduché ani pro jednu stranu a do toho se nám děje samozřejmě to, že vlastně každým dnem ubývají možnosti déle dobého ubytování někde, takže se nám vlastně zvyšuje riziko, že tu rodinu nebudeme mít kam nějakým způsobem dát, což je extrémně nepříjemné. V tuhle chvíli ty lidé potřebují kurzy češtiny. Oni o ně hrozně stojí. Stojí o ně proto, protože je naprosto jasné, že se potřebují naučit česky, aby mohli nastoupit do práce, aby mohli využít svoji kvalifikaci, aby mohli nějakým rozumným způsobem žít.
Kurzy češtiny u nás v tuto chvíli vedou dobrovolníci, ale sháníme peníze na to, abychom ty lidi zaplatili, protože dlouhodobě ty lidi je potřeba zaplatit. Máme vlastně 4 aktuálně rozběhlé kurzy češtiny pro začátečníky. Každý ten kurz probíhá 3x týdně a každá ta lekce trvá 1,5 hodiny. Takže tohle je ten stav, který máme teď. Město nám nakoupilo učebnice na kurzy češtiny, říkám nám, protože kurzy češtiny je zrovna ta část, kterou má pod sebou Sdružení Roztoč. A výhledově to prostě potřebujeme nutně profesionalizovat, aby to ti lidi dlouhodobě vydrželi, protože je to samozřejmě baví, podílí se o to tým asi 10 lidí, 10 učitelů, nicméně dlouhodobě je to velká časová zátěž, takže tohle je třeba věc, kterou potřebujeme platit, ale rozjeli jsme ji dobrovolnicky. Tak, co v téhle situaci lidé potřebují hodně, je komunita. Je to ta ukrajinská komunita, být její součástí, ale je to i propojování Čechů Ukrajinců. Snažíme se dělat akce, kde ty lidi se potkávají. Takové doporučení, kterým to dělat velmi snadno, je potkávat se přes jídlo. Ukrajinské jídlo je výborné, takže jakmile je možnost, kdybychom mohli otevřít bistro, tak bychom otevřeli bistro. Bohužel tady takové zázemí nemáme. Ale to by nám třeba ušetřilo i peníze za catering, protože by si ty lidi mohli vařit navzájem. Nicméně takhle aspoň se snažíme dělat catering na akcích, které probíhají, tak k němu prostě pozvat ty Ukrajinky, které v nějaké kuchyni, která tomu odpovídá, mohou prostě pod dozorem to jídlo uvařit. A je to taky způsob sdílení té jiné kultury a jako velmi chutný a velmi funkční. Tak a co přichází v tuhleto chvíli, je obrovská nejistota těch lidí. V téhle fázi ti lidé se začínají dostávat trochu do... Jednak už na ně ta situace více dopadá, protože už přešlo to akutní ohrožení, na které oni reagovali většinou tím, že ti lidé vypadají jako strašně silní. Oni přijedou ten první den po té cestě, vypadají hrozně. A po 2 dnech se z toho vyspí a vypadají jako naprosto připravení pro to fungovat aktivně v tom svém životě, kompetentně a schopní si okamžitě najít práci, kurzy, všechno možné a začít se o sebe aktivně starat. Je to dočasný stav, kde ti lidé jsou pořád ještě v šoku, velmi často nedokážou mluvit o svých zážitcích, velmi často nedokáží vůbec mluvit ani nechtějí o svých emocích, protože jsou situace, kdy jejich dosavadní život se jim zbortil, nevědí, jestli se k němu ještě někdy vrátí, nevědí, co se stane s jejich blízkými nebo jejich blízcí zahynuli. A teďka teprve ta fáze stabilizace jim vlastně umožňuje se trochu vrátit k těm jejich emocím. A hrozně to posiluje nejistota. Ti lidé v tuhle chvíli pořád ještě nevědí nebo nemají vůbec představu nějakého časového horizontu, kde tady můžou zůstat. Dost často mají představu, že ten konflikt do 14 dní skončí a že se prostě vrátí zpátky na Ukrajinu a všechno bude jako dřív. Někdy ví, že ten konflikt, nebo myslí si, že ten konflikt do 14 dní skončí a pro ně to znamená, že se do dalších 10 dnů budou muset vrátit na tu Ukrajinu, protože to jsou pravidla toho víza strpění a že nemají kam. Mají obrovskou nejistotu ohledně práce, protože neví, tím, že neumí jazyk, tak neví, jestli mají vzít nějakou dočasnou práci a jestli tím, že vezmou dočasnou práci pod jejich úrovní, protože velmi často to jsou vysokoškolsky vzdělaní, kvalifikovaní lidé, tak jestli se nezabetonují na pozici, která pro ně bude dlouhodobě neúnosná. A kromě toho mají obrovský strach finanční, protože i když jim třeba nabídneme dlouhodobé ubytování, tak vědí, že třeba je první měsíc zdarma, druhý měsíc za energie, a nebo že tam lze využít tu dávku pro solidární domácnosti. Nicméně to nejsou finance, ze kterých by oni vyžili a vlastně neví, jestli si můžou dovolit o to dlouhodobé bydlení požádat. A musím říct, že tohle nám neusnadnilo současné rozhodnutí úřadu práce, další dávky hmotné pomoci nebo jinou finanční pomoc těch lidí posuzovat individuálně, protože tím, že oni si nemůžou spočítat, za jakých okolností budou mít na co nárok a bude se to posuzovat individuálním způsobem podle výdělku a podle dalších věcí, tak vlastně nevědí, jestli když začnou pracovat na nekvalifikované pozici, jestli to pro ně neznamená, že jim nikdo nepomůže. A v téhle nejistotě oni se ocitají. Tu nejistotu ještě zvýrazňuje velký strach a ten se týká práce. Týká se to speciálně toho, že spousta těch žen má prostě, já to řeknu úplně natvrdo, obrovský strach z toho, že je někdo odveze někam šlapat.
mají obrovský strach ze sexuálního násilí, mají obrovský strach ze sexuálního nátlaku. A i když třeba ty ženy jsou schopné si najít nějakou brigádu ve skladu, tak tam jsou v celodenním stresu, kdy si pro ně někdo přijde a kdy je někdo někam odveze a jestli se vrátí domů. Ta nejistota a ten strach z těchto věcí je obrovský, opravdu obrovský. A tohle je třeba věc, která nás hodně překvapila. Způsoby, jakými se to snažíme řešit, o některých z nich už jsem mluvila, jako ty integrační třídy, které dělá škola a kurzy češtiny, tak my se snažíme vlastně těm lidem tu práci zprostředkovávat. Máme takovou lokální burzu práce, kterou dělají dobrovolníci, snažíme se pomáhat těm lidem sformulovat to, co umí, co můžou nabídnout. Kontaktují nás zase lokální firmy, lokální lidé s nabídkami a máme poměrně velkou úspěšnost umísťování těch lidí do dlouhodobých pracovních míst. Což je prostě skvělé. Strašně moc tam fungují osobní kontakty a využíváme opravdu na maximum sociální kapitál všech těch 50 lidí z toho pracovního týmu. Snažíme se ty lidi i doprovázet na interviews, snažíme se s nimi pracovat osobně, aby věděli, že kdyby cokoliv nastalo, tak se na nás můžou obrátit, což potom zmenšuje ten jejich strach přesně z toho sexuálního vydírání nebo těchto věcí a umožňuje to, aby ty lidi prostě začaly nějakým způsobem pracovat, ať už to bude krátkodobě nebo dlouhodobě. Co děláme dál je, ukrajinská komunita, o té jsem mluvila, má pravidelné srazy, pravidelné akce, ti lidé si pomáhají vzájemně, uplatňují třeba i tu svoji kvalifikaci, takže když máme výbornou kadeřnici, tak udělají někde sraz a udělají hromadné stříhání dětí nebo hromadnou manikuru nebo něco takového. Současně tady už začínají být ty nepříjemné situace v rodinách, situaci, kdy ta pomoc je opravdu náročná a ty hostitelské rodiny to nemůžou zvládat dlouhodobě, takže máme několik lidí, kteří jsou schopní mediace, práce s lidmi, kteří jsou v něčem problémoví nebo nároční. A někdy to bývá tak, že jako ne každý, kdo vám uteče z Ukrajiny, tak je zlatý, tak to bohužel je stejně jako v každém národě. A někdy je to tak, že se třeba úplně náhodou dostaneme k překážkám, které ty lidi mají a o kterých jsme nevěděli čistě kvůli té jazykové bariéře. Zase uvedu příklad, aby vám to bylo jasnější. Řešili jsme například situaci, kdy hostitelská rodina měla obavy z toho, že Ukrajinka, učitelka nechce přijmout práci a měli podezření, že vlastně ta její motivace je spíš, že chce zůstat v té závislosti. Teprve s mediátorem, který do té rodiny přišel a my máme takového, to není vlastně úplně mediátor, my tomu říkáme navigátor, ještě jsme tu službu úplně nedotáhli do konce, ale je to člověk, který pomůže tomu uprchlíkovi, člověku z Ukrajiny, udělat si nějaký časový rozpis, časový plán, představu toho, kde bude za týden, kde bude za měsíc, kde bude za půl roku a podle toho jednat, aby ten člověk nebyl tolik paralyzován tou situací, která má spoustu nejistot. My jsme využili právě toho člověka, který tohodle je schopný, přišel do té rodiny a zjistili jsme, že ta situace je vlastně o dost jiná, než si představujeme, protože ta učitelka ukrajinská byla z ruské části, z rusky mluvící části a měla obrovské obavy přijmout místo práce ukrajinské učitelky s ukrajinskými dětmi, aby ty děti ji přijaly. A měla s tím obrovský stres z důvodu prostě historického nepřijetí v rámci Ukrajiny a jejich pracovních zkušeností. A říkám to proto, že v tuhle chvíli už nastává přesně ta individuální práce s těmi lidmi v terénu, na kterou je potřeba být také připravený a mít na ní nějaké lidi a ideálně ty lidi hledat trochu dopředu, než to bude úplně akutně třeba. Tak, poslední fáze z těch, které máme takhle vytipované nebo které jsme takhle odpozorovali, je fáze integrace. To je fáze, kdy už ten člověk má opravdu stálé zázemí. Tím stálým zázemím myslím ubytování, myslím tím to, že má děti ve škole, myslím tím to, že má práci a už funguje jako součást vlastně té české společnosti. Je pro něj strašně důležité být součástí, pro ty lidi je strašně důležité mít možnost se aktivně zapojit, jsou schopni si pomáhat vzájemně s ostatními a tím, že jsou opravdu v téhle situaci už stabilizovaní, tak v téhle chvíli se zásadním způsobem začínají hroutit, protože tak ta lidská psychika prostě funguje.
My do budoucna plánujeme mít terénního pracovníka, který by byl schopný ty lidi podpořit, podpůrné skupiny, které máme pro hostitelské rodiny, podpůrné skupiny, které vlastně budeme dělat od příštího týdne pro lidi z Ukrajiny. Říkáme jim naprosto záměrně podpůrné skupiny. Ve skutečnosti pro hostitelské rodiny jde v podstatě o skupinovou supervizi. Nicméně pro lidi, kteří nejsou z psychosociálního prostředí, tak supervize evokuje spíš nějakou kontrolu než podporu, takže tomu říkáme podpůrné skupiny. Podpůrné skupiny pro Ukrajince jsou samozřejmě skupinová terapie. Máme terapeuty, kteří jsou schopni to vést, máme arteterapeuta, který se nabídl, máme další lidi, kteří jsou schopni dělat tyhle odlehčovací služby. A v okamžiku, kdy ten člověk získá vlastně nějakou důvěru v to, že ten krok může udělat, tak určitě jsme připraveni na to nabídnout jim individuální terapii a máme kontakty na spoustu terapeutů v Praze a okolí, kteří tohle to nabízí. Nicméně většinou to jsou teda terapeuti z Ukrajiny, kde uvidíme, nakolik to bude fungovat pro lidi, kteří vlastně procházejí obdobným traumatem, ale taky zkusíme, uvidíme, když to nebude fungovat, tak to změníme, stejně jako pracujeme s těmi jinými službami. K té terapii bych jenom ráda dodala, a to je důvod, proč tomu říkáme podpůrné skupiny, že psychoterapie nebo celkově psychologické disciplíny mají v Ukrajině ještě horší pověst než v Čechách, kde i v Čechách se velmi často stane, že lidi nerozlišují mezi psychoterapií a psychiatrií. A u Ukrajinců je to ještě daleko více. To znamená, vyhýbáme se názvům psychoterapie, vyhýbáme se psychologům, jsou to podpůrné skupiny. A ideálně to děláme tak, aby ty lidé třeba toho terapeuta, který to vede, potkali už předtím v nějakém bezpečném prostředí na hromadné akci, aby mohli zjistit, kdo to je, jak funguje, jakým způsobem komunikuje, získali k němu bazální důvěru a potom se na ty setkání nebáli jít. V tuhle chvíli je to opravdu o individuální práci s těmi jednotlivými lidmi. Je to daleko větší nápor na lidi v terénu a zase tohle je věc, kterou se snažíme rozkládat. Protože někdo má hostitelské rodiny, kteří už nemají další kapacitu na další podporu, což je naprosto logické, protože ta zátěž je enormní. A někteří hostitelské rodiny vůbec nemají, tak jsme zavedli službu, které říkáme tandem. Je to vlastně cílené párování Čechů a Ukrajinců do dlouhodobých podpůrných vztahů. Spousta Čechů ráda pomůže. A hrozně stojí o to někoho takového podpořit, byť nemají možnost toho člověka ubytovat. To znamená, zase je to způsob, jakým můžeme využít jejich energii a jejich nabídku a přetavit to ve vztah, který tomu Ukrajinci pomůže, odlehčí hostitelské rodině, odlehčí dobrovolnickému týmu, odlehčí ukrajinské komunitě, pomůže mu navázat vztah s člověkem z místa, kde žije nově, a pomůže mu prostě hledat pomoc v těch drobných provozních věcech dlouhodobě. Většinou párujeme samozřejmě lidi ve stejné životní situaci. To znamená, třeba velmi často to bývají ženy s dětmi, tak jim najdeme někoho, kdo má podobně staré děti, aby s ním mohli chodit na hřiště, probírat provozní věci a současně si být opravdu dlouhodobou oporou. A to je poslední fáze. V další zatím nejsme a nevíme, jestli nějaká další existuje, ale pravděpodobně to zjistíme. Tak, teďka bych jenom krátce řekla o tom, jak probíhá, anebo jak si spíš představujeme, že by i mělo do budoucna probíhat nějaké personální zajištění tohoto týmu. My v dané chvíli máme na full time placenou koordinátorku za město Roztoky, která je hlavním kontaktním člověkem pro ty přicházející rodiny a zprostředkovává komunikaci mezi městem, školou, iniciativou Roztoky pomáhají a dalšími institucemi. Současně aktivní součástí toho týmu Roztoky pomáhají a je jedním z těch centrálních lidí, na kterých to stojí. Tohle je strašně důležité a myslím si, že bez ní by to vůbec nešlo. Ale současně by bylo hodně naivní si představovat, že ten koordinátor toho zvládne, ale že to zvládne všechno. To prostě není reálné. A to i za podpory těch podpůrných procesů, to znamená, i ta naše koordinátorka, Laďka Jakobová, když k ní nějaká ta rodina přijde nebo přicházela, teď už je ta situace trochu jiná,
tak nedělá celou tu věc, neříká jim všechny informace, ale pošle je na informační sraz, pošle je na sraz, kdy se jde zaregistrovat do Kongresového centra pro vízum, pošle je na ty další věci, ale i tak ta časová dotace pro toho koordinátora při tom počtu lidí, které tady máme, teď jich máme oficiálně 311, neoficiálně nevíme, tak vlastně není úplně dostačující. Nutně proto potřebujeme terénního pracovníka, který už pracuje s těmi jednotlivými rodinami v terénu. Ten terénní pracovník by měl být supervizi, měl mít supervizi, aby se z těch příběhů nehroutil, samozřejmě. Toho terénního pracovníka, nebo spíš pracovnice, protože většinou to jsou ženy, a kdyby to byl muž, tak tam vstupuje, jako vstupuje tam ještě další bariéra, kterou nechceme, protože ty ženy se opravdu často těch mužů bojí, z důvodu, o kterých jsem mluvila. Tak chceme, aby to byla Ukrajinka a Češka, aby byly dvě a dělili se o ten úvazek a spolupracovali spolu. Momentálně ty lidi vytipováváme, hledáme, uvidíme, jak to půjde, a předpokládáme od toho obrovské ulehčení toho tomu dobrovolnickému týmu a těm hostitelským rodinám. Kromě toho potřebujeme dát dohromady něco, co jsem si tady nazvala jako výkonný výbor, a cíl by měl být takový, že v tom výkonném výboru bude zastoupený, tak v podstatě by to měla být taková hlavní koordinační skupina, ve které budou i lidé z ukrajinské komunity. Protože ta naše práce se individualizuje, ty potřeby už nejsou tak zřejmé a tak jasné a potřebujeme neřešit věci, které nejsou potřeba řešit, a soustředit se opravdu na to, co je zásadní. Současně potřebujeme podpořit ty lidi, aby si spoustu těch služeb zajišťovali sami, včetně třeba odpoledního hlídání dětí nebo jiných služeb, na které škola a další instituce nemají kapacity, ale ty Ukrajinky jsou kompetentní, můžou se sami zorganizovat a třeba s podporou nějakého zázemí si vlastně něco takového můžou poskytovat navzájem. Co určitě máme a děláme už dlouhou dobu, a to se týká těch hromadných výprav na úřady, je, že tohle to zajišťují Ukrajinky. Zajišťují to Ukrajinky, které jsou schopné, kompetentní a už ty procesy mají za sebou. A je pro ně vlastně prima, když třikrát denně s někým jedou, nebo s nějakou skupinou, spíš jedou na nějaký úřad, a my jim tu asistenci platíme. Platíme jim to proto, protože je to dlouhodobá systematická práce, která nám obrovským způsobem ulehčuje, a je to prostě fér. Máme obsluhu humanitárního skladu, to je ta garáž, o které jsem mluvila, a zase je to pán, který je Ukrajinec, je skvělý, vlastně tam každý den je, vydává ty věci, kontroluje, nebo dříve jsme kontrolu tolik nepotřebovali, teďka potřebujeme i kontrolu toho, aby si toho lidé nebrali příliš, protože máme jednu skupinku, která má tendenci nabízenou ruku sníst až po rameno. Ale to je, musím říct, že je to výjimka, ale děje se to, takže i tuhle tu funkci tam má. Nicméně zase je to dlouhodobá systematická práce, ze které mají benefit všichni, protože ten humanitární sklad nemáme jenom pro Ukrajince, ale máme to i pro české občany v tísni, můžou tam přijít, můžou si tam přijít pro oblečení, pro hygienické potřeby, pro trvanlivé potraviny, je to pro všechny a je to i nějaká podpora Roztok jako komunity. Potom je taková ta hlavní koordinace, kterou v danou chvíli dělám já a bude potřebovat na někoho přejít. Je to opravdu spíše monitorování stavu těch jednotlivých týmů, nastavování procesů, komunikačních kanálů. A opět není to jednorázová práce, je to dlouhodobá práce, protože to prostředí se mění, nějaké věci opouštíme, nějaké procesy už nejsou potřeba a vznikají nové. Pozice, kterou potřebujeme a kterou nemáme, je ekonom a fundraiser. Město založilo sbírku, což je naprosto skvělé, protože přes tu sbírku máme možnost žádat o dary. Nicméně potřebuje to někoho, kdo monitoruje, kolik peněz je, má nějaké položky, prioritizuje, kolik peněz je potřeba, a na ty, které nejsou potřeba, cíleně a adresně schání peníze. Říkám cíleně a adresně proto, protože velmi často pro dárce nefunguje, když jim řekněte, přispějte nám na sbírku pro lidi z Ukrajiny, ale velmi na ně funguje, když řeknete, přispějte nám na obsluhu humanitárního skladu, který slouží pro všechny, nebo přispějte nám na obědy pro děti z Ukrajiny, které tady jsou v integračních třídách. Takže ta adresnost těch vlastně žádostí o finance do té komunity je naprosto zásadní. Tohle to je něco, v čem máme ještě velké rezervy a co budeme plánovat do budoucna. Personální zajištění se určitě týká i školního personálu, o tom já vím poměrně málo, protože v tom školním týmu nejsem, takže nejsem úplně kompetentní osoba, která by o tom měla mluvit. Vím to, že MŠMT vypsalo šablony, které
o které lze žádat, respektive bude možné žádat, že tam je nějaká podmínka češtiny, u jednoho člověka, u druhého může mluvit ukrajinsky a určitě doporučovala bych to zase využít těch zdrojů té ukrajinské komunity, protože třeba nám chodí učitelky, chodí nám školní psycholožky a máme další lidi, kteří u nás mají nějaké dlouhodobé ubytování a je možné je do toho zapojit. Co budeme potřeba platit a kdo je důležitý, jsou lektoři kurzu češtiny, kteří momentálně pracují jako dobrovolníci, ale zase je to dlouhodobá systematická práce, ze které benefitují všichni a je fér ty lidi platit. Propagace a komunikace s veřejností, to je věc, kterou děláme spíš trochu všichni. Nicméně máme dobrovolnický tým, kterému říkáme infotým, který vyhledává, zpracovává a publikuje informace a sdílí je mezi hostitelskými rodinami a dalšími aktéry. Má zase svoji WhatsApp skupinu, máme speciální roli špiona důležitých informací, takže na tuto roli vyšleme prostě úkol, hele, zjistě prosím, jaké jsou podmínky zajištění živnostňáků u lidí z Ukrajiny. Ten člověk nám to zjistí, vyšpioní, my to nějakým způsobem zpracujeme, přeložíme a publikujeme na webu nebo v manuálu. Důležitá věc u manuálu. Informační manuál máme v češtině, v ukrajinštině a ruštině. A zase dávám jako doporučení pro to nekoordinovat věci, které se můžou koordinovat sami. Mezi první válkou, ne válkou, ale várkou uprchlíků k nám přišla holka, která je velmi technicky schopná, umí rusky, umí ukrajinsky a my jsme ji okamžitě zapojili do týmu jako dobrovolnici. Takže teď tohle funguje tak, že my máme tyhle ty tři Google dokumenty, do českého dokumentu zaneseme nějakou změnu, označíme jim komentářem a ona vždycky večer sedne, podívá se, co je tam nového a přenese to do ukrajinské a do ruské verze. Znamená to, že nic nemusíme vlastně posílat překladateli a pak tam zase vkládat, koordinovat, co je přeložené, co není přeložené. Je tam nastavený proces, který funguje v podstatě sám. A každý den večer, respektive každé ráno, máme aktuální verzi všech jazykových verzí toho manuálu. Tak. Dobrovolnický tým. Počítáme s tím, že dobrovolnický tým tam pořád do nějaké míry zůstane, i protože ti lidé jsou velmi motivovaní pomáhat. Počítáme, že už nebude potřeba ubytovací tým, protože možnosti ubytování už nemáme a dlouhodobé možnosti nejsou. Teďka se trošku dostáváme do situace, kdy tenhle ten tým, byť jsme mysleli, že už bude úplně utlumený, tak je přehlcený. Je to z toho důvodu, že ubytováváme rodiny, které měly dočasné ubytování, tak jim hledáme to dlouhodobé, což je poměrně náročné. Ostatně vyhledáváme jim velmi často ubytování mimo Roztoky. Už jsme mimo Roztoky odeslali opravdu obrovský počet lidí do dlouhodobého ubytování. V okamžiku, kdy to děláme, vždycky děláme to, že jim tam na místě, kam je odesíláme, nacházíme nějakou rodinu, která si je vezme pod křídla. Děláme to tím způsobem, že máme v týmu holku, která je blogerka, má poměrně velký dosah a přes Facebook je schopná najít nápomocnou rodinu prakticky kdekoliv. To znamená, když někoho odesíláme z Roztok, odesíláme ho s nějakým kontaktem, s nějakým sociálním kapitálem, o který se může opřít, protože pro ty lidi je tohle naprosto, naprosto zásadní. Ta situace, které teďka čelíme, je ta, že my jsme se od začátku snažili neumísťovat rozhodně lidi do dočasného typu ubytování u někoho v pokoji. Kromě výjimek, kdy jsme věděli, že to prostě na několik měsíců lze a ta rodina s tím souhlasila. A ty lidi se teď, které jsme tam umístili, se teďka zrovna snažíme přesunout do dlouhodobého bydlení. Stává se nám, nebo stalo se nám ale to, že některé rodiny, o kterých jsme nevěděli a to ubytování u sebe nabízeli přesně někde v dětském pokojíčku, který dočasně vyklidí, tak si tam někoho umístili a teď, když to řeknu úplně jednoduše, nevědí, co s ním a my jim nejsme schopní to dlouhodobé ubytování sehnat, protože prostě každý den ubývá. Takže tohle je situace, které teďka čelíme. A je to přesně stav, do kterého jsme se nechtěli dostat a kterého jsme se snažili vyvarovat, ale vlastně poměrně dost lidí do něj vstoupilo samo, ale snažíme se v tom nenechat. A určitě počítáme i nadále s aktivním zapojením aktérů z té ukrajinské komunity a myslím si, že to bude čím dál zásadnější a čím dál důležitější pro nás i pro ně. Tak, a tady jsem jenom ještě sepsala to, na co v dané chvíli potřebujeme peníze. Nejsou tam třeba integrační akce a nějaké věci, které počítáme, že budeme dělat třeba jako sdružení Roztoč,
ale jsou tady ty základní věci. Dávám to sem i proto, protože velmi často mě volají nějaké firmy, které nám chtějí na něco přispět, nebo lidi, kteří by rádi něco darovali. A je takový, skoro bych řekla, nešvar, že velmi často chtějí, aby to byla nějaká hmotná věc, kterou pak dáme do nějaké rodiny. Nabízejí nám, že prostě koupí někomu pračku, nebo že koupí někomu ledničku, nebo něco takového, hlavně, aby to šlo konkrétnímu člověku do toho bytu. Je to moc pěkné, ale problém je v tom, že tohle vůbec nepotřebujeme a je to naprosto neefektivní. My jsme schopni pračku, ledničku nebo cokoliv takového buď získat od dobrovolníků, kteří to nabízejí za odvoz, nebo získat za nějaký velmi nízký peníz a nepotřebujeme kupovat nové pračky a nové ledničky ani jiné takové věci, protože prostě k tomu není proto ta potřeba. Co potřebujeme, jsou kromě základních věcí jako jídlo, potraviny a hygiena, které se ale taky snažíme pokrýt spíš sbírkou potravin nebo sbírkou těchto věcí přímo do toho humanitárního skladu, tak potřebujeme do velké míry platit služby, protože 90% toho, co se děje, jsou služby. A je potřeba těm lidem zase nabídnout, hele, zaplaťte nám kus koordinátora, zaplaťte nám kus obsluhy humanitárního skladu, zaplaťte nám prostě člověka na několik lekcí češtiny, protože to bude mít systémový dopad pro celou tu ukrajinskou komunitu, popřípadě i pro tu českou. A má to vlastně daleko větší dopad než to, když někomu koupíme ledničku novou místo toho, aby měl starou. Samozřejmě potřebujeme platit obědy, potřebujeme platit úvazky, kurzy češtiny, zázemí humanitárního skladu. A to tady je i proto, že dočasně je v garáži a strašně by se nám líbilo, kdyby výhledově tyhle prostory mohly být nějaké nejlépe městské, akorát naše město takové prostory nemá. Ale jakmile by bylo zázemí pro humanitární sklad, které někdo nabídne a nebude to u někoho v garáži, bylo by to skvělé a dokázali bychom to vlastně udělat jako dobrovolníky řízenou organizaci. Pravděpodobně budeme potřebovat podporu ubytování přesně proto, abychom ty lidi nedostávali do paralyzující situace, kdy se bojí vzít práci, aby následně uplatili ubytování, protože se bojí, že tím přijdou o podporu. Potřebujeme mediaci a psychologickou pomoc a opět teďka je možné to dělat dobrovolnicky, ale je to přechodný stav a do budoucna potřebujeme tyhle věci financovat. A co určitě potřebujeme a bude potřeba dlouhodobě, je fundraising, je to prostě schánění peněz a je dobré nezapomínat na to, že je to práce jako kterákoliv jiná a pokud se tomu ten člověk má věnovat cíleně, systematicky a fundovaně, tak je potřeba taky ho nějakým způsobem platit, protože někdy to dělají dobrovolníci, ale nelze na to úplně spoléhat a je to pozice, která se prostě vyplatí. Tak. A tohle je z mé strany asi vše. Moc děkujeme. Bylo to velice pečlivě popsáno a myslím, že z toho praktického hlediska je to neocenitelná zkušenost pro nás, kteří jsme třeba neprošli přesně tuhletou praxí. Je to velice důležité vědět a doufám, že nejen teď my, kteří sledujeme na tomto vysílání tu prezentaci, tak i zpětně se podíváte se svými dalšími kolegy ve městech, případně na záznam, případně na prezentaci, který nám laskavě slíbila dát paní Šrumová k dispozici. Takže za to velice, velice děkujeme, protože každá informace v této složité situaci je jistě vítána. Nás také sledují lidé na YouTube a vy máte možnost psát tady v ceně tak jako na YouTube dotazy, takže pokud máte záležitosti, které byste chtěli se zeptat, tak je teď na to správný okamžik, můžete si zprovozdit mikrofon, případně můžete tedy psát do chatu a zároveň, pokud nebudou dotazy, tak bych se vás rád zeptal, protože jste tady z široké skupiny měst z celé republiky, případně institucí. Co byste případně ještě doplnili vy? Nechceme tady opakovat to, co už zaznělo, protože ten čas, který jsme si proto vyčlenili, tak už jsme skutečně téměř vyčerpali, ale pokud by vás teď ještě napadlo něco, co by se doplnit mělo, například mě napadá Kopřivnice, se kterými jsme o tom nedávno diskutovali, tak teď je na to vhodný okamžik. Můžeme se zeptat tady ještě na nějaké doplnění, na vaši odezvu? Ano, prosím, paní Galijová, máte slovo. Dobrý den, slyšíte mě? Určitě. Takže za Kopřivnici bych jenom chtěla říct, že moc děkuji paní Chmelové, opravdu bylo to vyčerpávající. A možná bych řekla jenom naši zkrátkou zkušenost. My jsme větší město, přes 20 000 obyvatel a na rozdíl od
Roztok k nám chodili občané z Ukrajiny, kteří tady byli navázáni právě na pracovníky, kteří v Kopřivnici pracují. Takže to byli nějakým způsobem lidé, kteří tady měli někoho, koho znali, ať to byla manželka, nebo švagrová, nebo někdo prostě z příbuzných, který tady přijel. My jsme teda v první fázi se rozhodli, že budeme ubytovávat v hromadných ubytovnách, což je naše ubytovna městská a vedle hned internáty. A hned na počátku jsme si řekli, a že teda ubytování v soukromí využijeme až později, protože víme, že teď lidé jako to udělali hodně ve velké rychlosti a často i nebyli připraveni na to, aby ti lidé třeba je přijali do té domácnosti, jsme zjistili. A řekli jsme si, že to využijeme až v té druhé fázi, pokud teda se nestane, že někdo bude chtít být přímo v té domácnosti ubytován nebo se to nedomluví sám. A my jsme si hned na počátku skontaktovali s našimi neziskovkami a hned Armáda spásy, hned první den v pondělí, kdy se začalo hodně mluvit o válce a jak budeme pracovat s uprchlíky, se nabídla, že veškeré kontakty se všemi rodinami, o kterých my budeme vědět, bude dělat ona. Bude prvotně s nima komunikovat, bude zajišťovat veškerou administrativu, komunikaci s úřadem a tak dále. A veškerou práci, kterou budou s uprchlíky dělat, bude ve stylu zajistit bydlení, základní životní potřeby, potom je to škola pro děti, školky a práci. Ještě bych podotkla, že i mnoho uprchlíků, kteří tady přijelo, už přijelo s tím, že dokonce měli i domovenou práci přes ty své příbuzné. Takže to jsme byli jiní. A dále jsme se hned spojili na počátku ještě s neziskovými organizacemi, zejména s katolickou besedu v Kopřivnici, ale také i s místní akční skupinou Lašsko, která se v tom velice angažovala a postavila se vlastně do role toho koordinátora toho neziskového sektoru a těch dobrovolníků v Kopřivnici. A rozdělili jsme si hned na počátku role, že jejich úkolem bude tedy koordinovat tu různou materiální pomoc. Takže a sociální odbor jako takový zastřešil veškeré tyto činnosti. Takže my jsme, říkám, byli v situaci jako sociální odbor, kdy komunikovali jsme na jedné straně s Maslašsko a jakoukoliv materiální pomoc jsme přes ně získávali. Armáda spasy zajišťovala zase komunikaci s dobrovolníky, teda komunikaci s uprchlíky a s jejich práce s těmi lidmi. A myslím si, že se nám to taky jakoby nějak takhle tříbilo a takto jsme si rozdělili role. V rámci dobrovolnictví tady vzniklo i ukrajinské centrum, zařídili jsme také právě i kurzy pro Ukrajince. Takže kam ty role jsme si nějakým způsobem rozdělili a včera na každý týden jsme se scházeli, říkali si, co je třeba ještě zajistit, kdo co zajistí. A včera jsme se shodli, že v tuhle tu chvíli opravdu stačí naše komunikace už jenom po mailu a že už není třeba se scházet, takže jsme se scházeli zpočátku každý týden a říkali si, co je třeba. Aktuálně jsme zajistili v rámci města i adaptační skupinu, takže už máme i první děti, které docházejí do adaptační skupiny. Takže to je možná základ Kopřivnici. Je v Kopřivnici nějaká finanční pomoc ze strany města? Město jako takovou finanční pomoc nedělá, říkám, veškeré materiální jakoby pomoc, která jde právě přes ty dobrovolníky, přes katolickou besedu a Maslašsko. A dokonce ta Maslašsko zajistila i finanční, dostala finanční jako nějakou pomoc i od místních firem. Takže oni byli schopni, pokud nebyli jsme schopni něco zajistit přes právě ty dobrovolníky, tak nakoupit jakoukoliv pomoc i přes tyto dobrovolné prostředky, které poskytly tyto firmy. Jestli teda se ptáte na to. Děkuji. Já každopádně myslím, že kdybychom tady teď vyjmenovávali veškeré postupy ve všech městech, které se účastní dnešního webináře, byli bychom tady hodně dlouho a bylo by to skvělé, ale myslím si, že musíme jít krok za krokem a není vyloučeno, že se opět vrátíme k této problematice, protože se obávám, že to nebude mít úplně krátkodobé řešení. Ale nechci být pesimista, doufám tedy, že se krize na Ukrajině a válka na Ukrajině vyřeší co nejrychleji. A chci poděkovat všem, kteří se staráte o uprchlíky. Chci ale zdůraznit, že se skutečně přesně osvědčilo to, co říkáme od začátku ve zdravých městech a říkáme to 30 let. Místní komunita je základem řešení mnoha věcí. A v tomto okamžiku smekám klobouk směrem k Roztokům a k iniciativě, která tam funguje. Děkuji velice paní Zuzaně Šrůmové za dnešní prezentaci a za to, že jsme mohli nahlédnout do toho řešení. A všem vám ostatním držím palce a chci ponouknout koordinátory zdravých měst, aby si vlastně se zamysleli nad tím, jestli mají dobře nastavené vztahy s nevládkami, jestli by to
neslo ještě nějaké vylepšení, lepší proorganizovanost a hlavně se zeptat. Vlastně základ je v dohodě. Takže udělat setkání neziskových organizací, domluvit se o způsobu spolupráce a inovovat i tyhle ty záležitosti, tak jako děláme inovace v mnoha ostatních záležitostech kvality života ve městě. Tak k tomuhle tomu vám chci držet palce. Ještě jednou děkuji paní Šrumové, nashledanou. Děkuji vám všem a záznam a prezentaci, případně další odkazy naleznete na webu této akce na zdravaměsta.cz. Ať se vám daří zvládat nelehké zkoušky, které na nás život přináší, a doufám tedy, že naše další témata budou i radostnější. Mějte se moc hezky a moc děkuji za vaši pozornost. Naschledanou.